My do toho zápasu půjdeme s tím, že chceme vyhrát. A když vyhrajeme, tak vyhrajeme celou skupinu. Takže je to jednoduchý. Tam nemají 11 nebo 12 silných hráčů, tam jich je. Vlastně celá soupiska je strašně silná. Já jsem třeba unešený z Volkra, to je neskutečný hráč silově, rychlostně. Už jsem vlastně Cufovi říkal, že protože on spíš bude vycházet na Cufa, takže jsem mu říkal, že jestli ho bude bránit, takže už mu rozhodně nebudu chodit pomáhat, protože mě to vždycky doběhne. Ne, tak tam je to opravdu, ať budou ty křídla, ať to bude Sterling, nebo to bude kdokoliv jiný, tak jsou strašně, strašně individuálně silný, nepříjemný, jeden na jednoho, i dva na jednoho dokážou se prosadit, takže budeme si muset hodně pomáhat navzájem, zabezpečovat se. A věřím, že to zvládneme tady to. Jelikož se teďka dlouho hrálo bez fanoušků, tak myslím, že pro nás i pro všechny bude jedině dobře, když přijde co nejvíc lidí a ta atmosféra bude co nejvíc bouřlivá, protože po tak dlouhém půstu bez fanoušků si to všichni strašně užíváme a i to bylo krásné teďka ty první dva zápasy, hlavně první s domácíma Skotama. Kde lidi hodně fandili, takže to bylo super a budu jedině rád, když přijde co nejvíc lidí a budou co nejhlasitěji fandit.